Takže dnešní webinář bude věnován jedinému, ale za to poměrně komplexnímu tématu a to je plnění povinné školy docházky v zahraničí. Základem pro tento webinář je v letošním roce vydaný materiál, informační materiál pro základní školy České republice, který se právě komplexně věnuje problematice vzdělávání žáků v zahraničí. Tak, co všechno dneska probereme? Pokud se mi to podaří, tak řekneme si, proč průvodce vznikl, komu je určený, řekneme si, z jakých právních předpisů vychází. Nejobsahajší budou tyto dvě části, kde popíšeme, jaké jsou možnosti a povinnosti na straně školy i na straně rodičů. A popíšeme se tedy všechny běžné i některé méně časté situace. Řekneme si, kde najdeme materiály k podrobnějšímu studiu. A v té druhé hlavní části bude dostatek času na vaše otázky a na naše odpovědi. Tak, my jsme v lednu 2024 připravili a odeslali do všech základních škol a výcvikových gymnází materiál, který se věnoval komplexně problematice plnění žáků, plnění docházky žáků v zahraničí. Ten hlavní důvod byl ta ten, že jednak ta problematika je poměrně komplexní a není úplně druhá a proto jsme se setkávali ze strany škol i rodičů s určitým jako nesprávným, někdy nesprávným přístupem, jak ze strany škol, tak ze strany rodičů, o tom, jak, jaká jsou práva a povinnosti při vzdělávání žáků, jaké jsou postupy rodičů, jaké jsou postupy škol. Proto tento materiál představuje takovou jasnou informační podporu, jak pro ty školy, které, které se nejsou úplně jisté, čili zjistí, jak to vlastně mám správně, tak i je to takové potvrzení pro ty školy, které mám to škol, kteří tuto problematiku znají a postupují přesně podle právních předpisů. Je určen především pro ředitele škol, ale samozřejmě mohou využívat i rodiče žáků, především těch, kteří jsou v zahraničí, aby případně věděli, jaký má být správný postup školy, jaký správný postup rodičů a mohli případně argumentovat v škole, pokud tam neprobíhá všechno tak, jak to má být. Tak, ta právní opora, pokud by to chtěli někdo do detailů, tak je uvedena jednak ve školském zákoně, paragraf 38, jednak ve vyhlášce číslo 48 a sbírky o základním vzdělávání, konkrétně v paragrafech 18 až 20. Všechny tyto texty, které hovoří o této problematice, tak jsou v, té, v tom materiálu připojeny, aby to ředitelé nebo rodiče nemuseli hledat, a ten celý materiál je zřejmě samozřejmě na webu, řekneme si za chvilku potom, kde. V materiálu používáme pro zjednodušení i e, řadu zkratek, které pro školy jsou asi zřejmé, nicméně pro rodiče, zvlášť zahraničí, mohou některé být nejasné, či používáme zkrátku možná jako ministerstvo, kž znamená kmenovou školu, pošel je povinná školní docházka, zvoje základní vzdělávání nebo základní vzdělání, z se základní škola, střední škola, v je více na gymnázium, čer to jasné, Sebou to je sbírka zákonů, pak je to R v, rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání jako základní kurikulární dokument pro, pro, základní školy a ŠVP jako školní vzdělávací program. Právní předpisy vždycky používají pojem základní zástupce, metody tady je pro jednodušení a pro Používáme slovo rodič, i když to není úplně to přesné, ale pro to zjednodušení a pro to pochopení je to, si myslím, jednodušší. Tak, nejdřív si řekneme, co to vlastně je kmenová škola a jakým způsobem ji rodiče mohou vybrat. Úplně jednoduše je kmenová škola taková škola, kde ten žák je zapsán a plní povinnou školní docházku. A může to být buďto škola spádová, podle místa trvalého bydliště, to znamená, ke každé adrese, vlastně ke každé ulici je přidělena nějaká základní škola, která je vždycky zřízena obcí, je to tedy škola veřejná, a žák tam má nárok na plnění povinné školní docházky. Pokud náhodou v té obci je více škol, tak každá ta škola má přidělenou určitý spádový obvod podle adresy a tam tedy ten žák má nárok na, na přijetí. Nebo samozřejmě to může být jakákoliv jiná škola, kdekoliv v České republice, může být řízena soukromým vyzovatelem nebo církví. To znamená, že to může být i škola neveřejná, kde se samozřejmě platí nějaké školné. A v této škole ten žák má, je přijímán do výše kapacity ve školském rejstříku, čili do výše volné kapacity ve školském rejstříku. Ta spadová škola vlastně vyjadřuje povinnost obce zajistit možnost plnění té povinnosti školní docházky prostřednictvím do té spadové školy, a rodič může vybrat i jakoukoliv jinou školu. A co ale je společné a co je nutné dodržet vždycky, tak ta škola, kterou rodiče vyberou, tak vždycky musí být ale zapsaná ve školském rejstříku. To je základní podmínka, aby škola základní mohla vůbec poskytovat základní vzdělávání a žák tam oprávněně mohl plnit povinnou školní otázku. Takže tady jenom pozor na různé případně matoucí nějaké inzeráty nebo matoucí nabídky, kdy se ta škola vydává do školského rejstříku, ale není tomu tak třeba vždy. A to mohou ověřit na webu ministerstva, kde máme jak školský rejstřík, tak adresář škol. Ten adresář škol umožňuje i export nějakého seznamu škol podle vašeho výběru, třeba podle města, nebo podle kraje, nebo podle jiného, jiného znaku. Umožňuje to, export do Excelu a můžete si pak vybrat, vybrat určitou školu podle kontaktních údajů. Na webu České školní inspekce také jsou zveřejněny všechny inspekční zprávy, čili můžete i posoudit, jakým způsobem se na tu danou či vybranou školu dívá, dívá i Česká školní inspekce. Zásadní je, že ten výběr nové školy je na tom rodiči. Rodič vybírá školu, není žádná povinnost se zapsat do té spádové školy podle adresy. Ten důvod pro výběr školy může být opravdu různý, buď ta adresa nebo adresa příbuzných nebo zaměření té školy na nějaký třeba předmět. Může být to veřejná nebo soukromá, nebo můžete dát to doporučení svých známých, nebo třeba i na osobní zkušenost pro školu, kam se třeba dříve chodili. Jenom pro úplnou dodávám, že ta nová škola může být i více, let gymnázium, zpětově ty odpovědi ročníky. ale není to úplně běžná situace, ale možné to také je. Pošlená. Samozřejmě na gymnázium se dělají přijímací zkoušky, čiže žák to musí přijat na základě jejich úspěšného vykonání. Tak abychom měli představu, o jak velkou skupinu žáků v zahraničí se vůbec jedná, o kolika žácích zde mluvíme, tak v tomto školním roce podle údajů ze školních matrik, které máme k dispozici, tak máme něco málo přes 11 000 žáků v zahraničí z nich 87% přibližně má kmenovou školu a zbylých 13% se tu kmenovou školu nemá a je registrováno přímo na ministerstvu. A pak zde máme určitou takovou blíže neurčenou skupinu počet žáků s občanstvím České republiky, kteří nemají ani kmenovou školu, ani nejsou registrováni na ministerstvu, a tady musím říct, že tento stav je, je v určitém v rozporu s českými právními předpisy. Tady v této tabulce vidět i další důvod, proč jsme toho průvodce nebo ten metodický materiál pro školy vydali, protože 57% základních škol České nemá ani jednoho žáka, který by byl v zahraničí a který nemá ani nějakou tu přímou konkrétní zkušenost ze vzdělávání těchto žáků. Tu zkušenost má 38% škol, kde má méně 10 žáků a těch zbylých 5% má více 10 žáků, za ta zkušenost tam asi je, větší a ta praxe bude, bude zřejmě v pořádku. Pokud bychom se podívali na rozložení regionální, tak nejvíce žáků v samozřejmě má Praha. Pak je to kraj Středočeský, Ústecký, Jomanovskoslezský a Jomanovský, kde se to pohybuje o jako 9% a nejméně Vysočina, která má těch 1,67% žáků v zahraničí. Pokud se pán po ročníku, tak převažují, významně převažují žáci na druhém stupni v zahraničí než na tom stupni prvním. Tak, tolik k těm základním počtům a kvantitativním údajům a pojďme se podívat, takový základní graf, který ukazuje základní varianty plnění povinné školní docházky v zahraničí. Či zá, základní ta volba je dvojí, jak jsem říkal, může si rodič brát zda bude mít jméno školu v České republice ten žák, anebo zda jí mít nebude a bude dokládat plnění docházky přímo ministerstvu. To je první volba. Druhá volba je, zda bude ten žák konat zkoušky z vybraných předmětů, buď koná nebo nekoná, samozřejmě pokud je bezkmenové školy, tak ji nekoná, protože nemá kde konat, u ministerstva je konat nemůže. A z těchto dvou základních voleb jsou nějaké důsledky a to je o tom, zda ten žák získává nebo zda nezískává základní vzdělání. Obecně, pokud zkoušky koná, tak je získává s určitou jednou výjimkou. Zmíníme se o ní. Pokud zkoušky nekoná, vzdělávání nezíská. Vždycky ale ve všech případech ten žák plní do docházku a tím pádem dodržuje školský zákon. Všechny ty zelené linie vedou k získání základního vzdělání podle českého školského zákona a podle českého kurikula. Samozřejmě pokud ten žák získá vzdělání v zahraničí a zkoušky nekoná, tak o to vzdělání nepřijde, to vysvědčení se dá v České republice nostrifikovat tím pádem postavit na roveň českému, získání českého základního vzdělání. Ten zápis do základní školy je vhodný zejména tehdy, pokud rodina plánuje se budoucnu vrátit do České republiky, anebo základní nástupce nebo rodiče mají zájem, aby jeho dítě získávalo základní vzdělání České republice a učilo se český jazyk české reálie. Vzhledem k tomu, že možností, jak plnit povinnou školní docházku rynčí, je poměrně mnoho, tak jsme se tohoto průvodce rozhodli založit na popisu celkem pěti pází povinné školní docházky, které jsou zde uvedeny takové časové ose. Tak vždycky, když se obvíjí tato ta časová osa modrá, tak se dostáváme k další fázi plnění docházky takový to úplný jako základ, to, to klasický průběh docházky je, že se zapíše do prvního ročníku, pak nějaký čas plní docházku v Penové škole v České republice, následně odchází do zahraničí, kde plní docházku v nějaké zahraniční škole, vrací se zpátky do České republiky, kde pak ukončí povinnou školní docházku. Samozřejmě je pravděpodobné, že některá ta fáze bude chybět, například žák začnou první docházku od první třídy v zahraničí, nebo budou nějakým způsobem modifikované. A my si na těch jednotlivých příkladech vysvětlíme u každé té fáze možné varianty, které přicházejí v úvahu. Tak ta první fáze, to je zápis do kmenové školy, ta má pouze dvě varianty, a to zápis do prvního ročníku a nebo zápis do prvního ročníku zároveň s tím, že žák hned je, hned plní docházku v zahraničí. A my si na dalším obrázku popíšeme, kdo podléhá zápisu, kdy se koná a jak ten zápis realizovat. Zásadní věc je ta, že se řídíme, pravidly, se řídíme pravidly platnými v České republice a odlišnosti školní docházky ve vzdělávacích systému v zahraničí se nezohledňují. To znamená, nezohledňujeme se například, když začíná docházka v zahraničí o rok dříve nebo o rok déle, nebo jsou potřebné nějaké jiné náležitosti, podmínky odkladu a podobně. Řídíme se tím, co platí podle Českého školského zákona. Otázka, pro koho je docházka povinná, je velice jednoduchá ta odpověď. Je povinná pro všechny státní občany České republiky. To jediné rozhoduje nic více, nic méně. Když má žák více občanství, z nich jedno je české, hledí se na ně jako na občana České republiky a musí se zapsat po jménem špilní docházce. Či nerozhoduje trvalé bydliště v České republice, nerozhoduje místo pobytu v zahraničí, nerozhoduje ani termín zápisu nebo začátek docházky v zahraničí, nebo to, že třeba ten žák v zahraničí nedostal odklad. Upozorňuji na jednu skutečnost. Pokud žák má trvalé bydliště v České republice v nějaké obci, tak to obec vždycky před zápisem předává příslušné spadové základní škole přehledy žáků, kteří by měli teoreticky nastoupit, protože mají bydliště v tom spadovém vodu. A pokud rodiče neoznámí, že jsou v zahraničí nebo nepřijdou zápisu, tak ta škola je samozřejmě bude prostřednictvím té obce schánět a může to způsobit nějakou administrativní potíž. Takže vždycky doporučuji, pokud máte bydliště v České republice, nahlásit té spadové škole, že jste v zahraničí a budete docházku plnit e, v zahraničí. Tak, kdy zapsat dítě k povnáštní docházce? Zákon říká, že povnáštní docházka začíná počátkem školního roku, který následuje podní, kdy dítě dostáhne 6. roku věku, pokud mu není povolen odklad. Čili podstatný je tady ten věk těch šest let, kdy těch 6 let dosáhne. E, to je jedna věc a jedna, druhé datum důležité je 1. září po těch šestých narozeninách. Tam začíná povinná školní docházka. Čili teoreticky ty narozeniny šesté může mít ten žák 31. srpna a hned další den, 1. září, pěkně či do základní školy, do první třídy. To znamená, že k tomu zápisu se musí jít před tímto datem, čili zápisy v České republice jsou během měsíce dubna, obvykle jenom to je pár dní v měsíci dubnu, vždycky to ta škola vyhlásí na internetu, případně jiným způsobem. A ideálně v tomto, v tomto termínu je potřeba ten zápis e, provést a e, dítě přihlásit do školní docházce. Pokud byste ten zápis provedli později, i to je to samozřejmě možné, ale už tam je riziko, že ta škola bude mít naplněnou kapacitu. Samozřejmě je možné, že těch šest let přijde ještě před tím dubnem, i to je samozřejmě možné. Nebo také, jak jsem říkal, v externím případě to může být až to posledního srpna. Čili zážit tam, kdy těm šestem na nám dojde, ale vždycky to musí být před prvním zářím toho daného školního roku. Je samozřejmě možný odklad, kdy ten rodič, pokud se domnívá, že jeho dítě není dostatečně psychicky a fyzicky zdatné, zralé pro školní docházku, tak může požádat o odklad. Je k tomu samozřejmě potřeba i vyjádření pedagogicko psychologické poradny, registrované v České republice. A to dítě potom musí příští rok znovu zápisu do té samé nebo případně do jiné školy, ale zapsat se musí znovu, protože ten odklad neznamená automatický zápis na další školní rok. Jakým způsobem pardon, zápis provést? Je možné samozřejmě osobní návštěvou rodiče nebo dítěte, ale také na poštou, s originálním podpisem na té listinné žádosti, datovou zprávou, pokud má datovou schránku, nebo e-mailem s uznávaným elektronickým podpisem, a nebo využít zástupce z promocí nějakého příbuzného nebo někoho jiného, kterou, kterého zmocníte k provedení úkonu spojených se zápisem. Častá otázka za dítě musí být osobně u zápisu, nemusí být, u veřejné školy není nutno, soukromá škola si to může dát do podmínek kritérií zápisu, kdy to dítě pak je zvýhodněno, před, významně zvýhodněno předtím, tím, tam osobně není přítomé. Pokud to dítě má, už bude plně dokázku hned od první třídy v zahraničí, tak to oznamujeme, to rodiče oznamují řediteli školy a ten vzor to oznámení je zase příroze příloze té metodické informace pro školy a mohou rodiče využít. Ale samozřejmě mohou to i zvolit jinou, jinou podobu, ale musí to být podoba prokazatelná. Tak, pro tak, e, proč takovéto přesné, jasné vymezení? Je to proto, že zápis je správný řízení, protože je tam ten paragraf, a tím to tou žádostí se zahajuje, zahajuje, se správně řízení, má to nějaké náležitosti, ředitel musí pak vydat rozhodnutí a do přijetí, případně o nepřijetí a v takovém případě se rodič má možnost se odvolat prostřednictvím školy ke krajskému úřadu. Že proto ty jasné náležitosti, protože to je správné řízení, které má no podléhá správnímu řádu. Tak to jsme se dostali od první fáze do té fáze druhé a tou druhou fázi je plní povinné školní docházky v kmenové škole. Tady popravdě čo na tom není nic uh, extra zajímavého, jedná se prostě o běžnou docházku před tím odchodem do zahraničí, případně tato fáze chybí, když žák začíná první docházku hned od té první třídy. Takže se dostáváme hned k do fázi třetí a tou je plnění povinné docházky v zahraničí. Tady už to vidíte, že těch možností je poměrně více. Tou tmavší zelenou barvou jsou označeny ty nejčastější možnosti, varianty, tou světější barvou pak ty možnosti, které jsou méně časté až, až jediné. My si ten kompletní Postup popíšeme na tom prvním nejčastějším případě, kdy žák plní opětnou školní docházku v nějaké zahraniční škole. A u těch ostatních variant vždycky řekneme, čím se liší od této základní, kompletně popsané varianty. Tak, či máme tady školu v zahraničí, rodič oznámí kmenové škole, že bude dítě plnit docházku v zahraničí, oznámí mu dobu a adresu školy, případně také adresu, dobu, adresu pobytu a také adresu školy. To oznámení je potřeba udělat pokazatelně, podobnými způsoby, jako jsem hovořil u toho zápisu, ale nejedná se tady o žádost, o které by škola rozhodovala, ale jedná se o oznámení rodiče, které tady škola akceptuje a bere na vědomí a podle toho, jakým způsobem to bude. Jaká, jaká, varianta je zvolená, tak se podle to zařídí. Čili nejedná se o povolování, ale jedná se o oznamovací povinnost na straně rodičů. Je samozřejmě možné to učinit i to oznámení ústně. Škola v tom případě vyhotoví nějaký písemný záznam, který zákon nástupce podepíše. A zase je možné tomu využít vzor, který je uveden v příloze toho metodické informace. Žák, který je v zahraničí, tak je nadále evidován v konkrétní třídě, v konkrétním ročníku, čili stále je žákem té své kmenové školy, je bude v pedagogické dokumentaci, samozřejmě je školou vykazován, je školou započítáván do kapacity školy a škola také i na tohoto žáka obdrží nějaké finanční prostředky státního rozpočtu, zice menší než na běžného žáka, a jsou to prostředky, které jsou využívány pro učebnice a pro případné zkoušky v té eh, kmenové škole. Tak ten žák, eh, jak jsem říkal, je po dobu, kdy je v zahraničí, je evidován eh, v základní škole, eh, je eh, zapsán ve školní matrice a postup, pokud zkoušky nekoná, tak postupuje podle věku, pokud je koná, tak je evidován v té vždycky vyšší třídě podle výsledku zkoušek. Pokud se vrací zpátky do školy, tak je zrazen do konkrétního ročníku, do konkrétní třídy, zase podle výsledku zkoušek a nebo podle věku žáka. Samozřejmě logicky se po dobu z zahraničí nevede absence toho žáka, ale jak jsem říkal, ten žák je evidován a započítá kapacity školy a je veden třídní výkazu a třídní knize jako žák, který je v zahraničí podle paragrafu 38. Jaké jsou povinnosti kmenové školy? Ta škola, jak jsem říkal, má povinnost žáka stále evidovat, není možné to žáka vyřadit. I s tím jsme se setkávali, že žák do zahraničí a škola prostě vyřadila s tím, že už evidovat dále nebude, což není, není možné ze strany základní školy bez souhlasu rodičů škola má povinnost tomuto žákovi bezplatně zapůjčit učebnice, ty, které o, poskytuje žákům, kteří se vzdělávají prezenčně ve základní škole, ať už zkoušky koná nebo nekoná. Má povinnost přeskoušet žáka, pokud to rodič požádá. A žáka vyřazuje z evidence jenom v případě, že splnil 9 let povinné školní docházky, to je jedna možnost. Druhá možnost je, že ten rodič oznámí, že bude aby evidovat žáka přímo na ministerstvu, že už nebude chtít školu. A třetí možnost, tady je na to prosím pozor, pokud tak menová škola má pouze ročníky prvního stupně, to je to malotřítka, prvostupňová škola, tak po té páté třídě je, je povinností rodičů to žáka, aby přestoupil žák na školu, která má i druhý stupeň. Není to povinnost, to je úplné školy, to je povinnost rodiče, aby zajistit přestup žáka do té školy, která má i šestou, až, 6. a vyšší třídu. V jiných případech to žáka nelze z evidence školy vyřadit. Toto jsou povinnosti školy, které nastávají v případě, že neprobíhá z ten rodičů všechno tak, jak by je mělo. Pokud rodič nedokládá průběh dokázky, což je povinnosti, povinností, tak škola rodiče upozorní, pokud nereagují, tak podává podnět přestupkovému orgánu. A pokud je žák evidován jako žák, který se vzdělává v zahraničí, ale škola má poznatky, že žák v zahraničí nepobývá po delší čas, tak tím pádem se vyhýbá povinné docházce a škola opět podává podnět přestupkovému orgánu. Kromě těch povinností k nové školy, tak může škola dělat nějaké aktivity nad rámec právní úpravy. Jednak se to týká především konzultací, konzultací online konzultací s vyučujícími pro rodiče, pokud nějaký problém rodiče potřebují nějakou pomoc nebo poradu. Žák také může být počasově omezenou dobu přítomen ve své konové škole, například když ten školní rok se nekraje se školním rokem v zahraničí, kdy končí třeba škola v zahraničí dříve, tak žák může být po nějakou kratší dobu před prázdninami ve škole nebo při jiné to je to jedno. Nicméně ten žák je stále veden jako žák vzdělávání v zahraničí. Je dobré ze strany školy, když se rodičem dohodne přesné časové vymezení k té přítomnosti žáka vzhledem zajištění bezpečnosti a zdraví. E, po dobu přítomnosti, to je důležité, má ten žák ve škole nárok na hlotovaný oběd ve školní délně, protože je stále žákem, stále žákem školy a je ve škole přítomen při vyučování. Ale pokud náhodou ten žák je ve škole e, v období, kdy se vydává vysvědčení v české škole, tak to vysvětšení dostane jenom v případě, že koná tu zkoušku, a v tom právě v tom termínu, kde v té v té škole je. Pokud zkoušky nekoná, tak samozřejmě vysvědčení nedostává. Hovořil jsem o tom, že rodiče mají povinnost dokládat plnění povinné dokázky, pokud je Ta, to dokládání se děje vždycky zpětně, a to nejméně za dobu jednoho poletí a nejvíce za dobu čtyř pololetí. A otázka, kdy se dokládá ve těch případech, dokládá se vždy ve všech případech, ať už zkoušky koná nebo je nekoná, ať plní docházku v zahraničí, nebo ať se vzdělá v zahraničí individuální výukou. Vždycky ta povinnost pro rodiče tady je, to znamená s tím zákonem. Konkrétní termíny, kdy rodič dokládá, plní docházky, tak jsou stanoveny ředitelem školy. Obvyklá forma toho, té informace je, je předložení eh, hodnocení za školy nějaká, nějaká, forma vysvědčení či jiné, jiného certifikátu, který ta škola vydává. Eh, tento certifikát to vysvědčení musí být přeloženo do českého jazyka. Stačí, když to vyhotoví rodič, škola, pokud má pochybnosti o správnosti překladu, tak si může vyžádat ověřený překlad. Kromě toho, když je to vyhotoveno ve slovenštině, tak tam se překlad nevyžaduje, tam se může překladat přímo ve slovenském jazyce. A jinak stačí překlad vyhotovený rodičem žáka. Tak. Pokud se na zkoušky v nové škole, tak rodič se říkal na tom úvodním grafu, že se může rozhodnout, co to žák bude či nebude konat zkoušky ve své kmenové škole. Pokud zkoušky koná, tak získává vzdělání české, pokud je nekoná, tak samozřejmě je nezískává. Či ty zkoušky nejsou povinné a konají se na základě žádosti rodičů daného žáka. Zkoušku ze strany školy nelze nařídit. Ve všech ročnících se vždycky konají z českého jazyka a literatury. K tomu přistupuje ve čtvrtém a pátém ročníku vzdělávací oblast člověka a jeho svět, což je vlastivěda v podstatě podle dřívější jaksi, terminologie. A na druhém stupni, šestém až devátém ročníku je to vzdělávací obor dějepis a zeměpis, ale jenom vždycky to, co se týká české. K republiky. To znamená, že to nemusí být močníků, ale jenom tam, kde ta příslušná škola ve svém školním programu má zrazen vzdělávací obsah, který se vztahuje v České republice. Zase teď upozorňuji na to, jak to je v právním přepise napsáno, to na ten paragraf. Nelze přeskušovat z jiných než z těchto předmětů nebo vzdělávacích obsahů. A to není to možné ani na žádost rodičů ani rozhodnutí školy. Oba dva případy máme s tím zkušenosti, že takové případy se vyskytují. Škola nařizuje zkoušení z jiných předmětů, anebo rodič požaduje předpůjšování z jiných předmětů, aby měl žák těch známek více. Není to možné, je to možné pouze z těchto vyjmenovaných předmětů. Kdy se zkoušky konají? Konají se ve stejných intervalech, jako je tomu, tomu dokládání docházky v zahraniční škole zase nejméně za období jednoho poletí, pak následuje zkouška, anebo to může být až za období čtyř poletí, po kterých tady následuje zkouška. E, ta zkouška se koná nejpozději do dvou měsíců po konci období, za které se koná, výjimkou, pokud jsou závažné důvody, tak do čtyř měsíců po konci toho období. E, před zkouškou Předloží ten rodič zahraniční vysvědčení. Zase ten překlad je stejný, vyhotovený rodičem. V studentských vysvědčeních se, před, před, se překlad nepředkládá. A po té zkoušce kmenová škola vydá žákovi vysvědčení. Častá otázka je, zda může být tato zkouška konána online, na dálku. Tak ta možnost tady je, ale e, není na to nárok, protože školský zákon ani vylážka o tom vysloveně nehovoří, čili záleží na rozhodnutí školy. Pokud to ředitel povolí, tak ta zkouška by měla zajišťovat objektivitu a účel té zkoušky, tedy to, že ten žák ty znalosti má, a také to, že ten žák je ten žák, který má být zkoušen, že to není někdo, někdo jiný. že to musí jakým způsobem ta škola ověřit a rodiče to musí zajistit. Tak to jsem vlastně neměl kliknout, takže to je ono, co jsem říkal. A pojďme dál. Tak na závěr té zkoušky žák dostane vysvědčení. Pokud koná zkoušku za více než jeden školní rok, tak dostane ale jenom jedno vysvědčení. E, vždycky ta e, zkouška se koná za celé poletí. Není možné konat zkoušku třeba za jedno poletí a dva měsíce. Hodnocení tam je uvedeno jenom z toho, co se zkouší, či jenom z těch tří předmětů, pokud je mají třeba první, druhá a třída tam mají jenom tu češtinu. Žádné další předměty se na to vysvědčení neopisují, některé školy mají tendenci tam opisovat hodnocení z toho zahraničního vysvědčení, to je špatná praxe, tak se to neděje, Vše se tam pouze to, co, z čeho je žák v té kmenové škole zkoušen a samozřejmě není hodnocen schování, protože té škole e, během školního roku není. K tomuto jenom informaci, že na tom vysvětlení na druhé straně, to je ta čtvrtá odrážka, je uveden text, že žák plnil nebo žákně plnila docházku podle 38 školského zákona. To je tam důležité proto, pro toho čtenáře, kdo to vysvětlení bude číst, to vysvětlení, protože na tom vysvětlení jsou jenom některé, jenom několik málo předmětů, e, protože ten žák plnil docházku do zahraničí a prospěch výsledky, které má z těch ostatních předmětů, tak dokazuje tím vysvědčením, které dostane v příslušné zahraniční škole. Tak, to byla ta první varianta kompletní, taková ta základní, kde žák plní docházku v zahraniční škole. Druhá varianta, která tam byla, také zvýrazněná tmavou zelenou barvou, tak je případ, kdy chodí do zahraniční školy a zároveň chodí, plní do, vzdělává se u poskytovatele vzdělávání se smlouvou s ministerstvem školství a tělovýchovy. Tato škola, která má uzemnou smlouvu, tak vzdělává v české nazice a v českých reálích podle toho rámce vzdělávacího programu a ten svůj školní vzdělávací program má schválen ministerstvem. Proto také e, může vydávat osvědčení, které nahrazuje zkoušky, O vzor toho osvědčení vidíte i na, tom, na, tom, na, tomto snímku. Seznam škol si za chvilku ukážeme. E, Těžko je 15 a v čem je rozdíl oproti tomu základnímu e, příkladu? Je to v tom, že ten žák nekoná zkoušky, právě proto, že se vzdělává v češtině a v českých reálích. Jsou to většinou školy sobotní, že každou sobotu ten žák má češtinu a české, české reálie, vlastně jedu nebo děje, pis, je průběžně hodnocen a dostává osvědčení, proto ty zkoušky nekoná a tak jmenová škola mu vydá vysvědčení. Podle toho vydaného osvědčení nic dalšího tam sama nepíše, prostě to, co vydá poskytovatel, tak přepíše na příslušné vysvědčení, nijak to hodnocení neupravuje. Těch poskytovatelů je na celém světě pouze 15, Paříž, Londýn, tam jsou dvě, Manchesteru. Leimann a Kubik, ty jsou ve Frankfurtu, v Mnichov, v Řezno, Školsko v v školského spolku Komenský, to je ve Vídni, Baženeva, Curych, Madrid a Řím a dvě školy mimo Evropu, v Kalifornii a v Calgary. Pouze tyto školy jsou oprávněny vydávat osvědčení, a které nahrazuje, nahrazuje vysvědč, ty zkoušky v České kmenové škole. Další varianta, třetí varianta je, kdy žák nemůže z nějakého důvodu plnit, se vzdělávat v zahraničí v nějaké zahraniční škole, ale plní tu docházku individuální výukou zahraničí. To znamená, že to žáka vzdělávají rodiče nebo jiná osoba a nechodí do nějaké zahraniční školy. Tady upozorňuji, že nejde o takzvané individuální domácí vzdělávání, které je realizováno v České republice, ale je to individuální výuka v zahraničí. Dokladá se formou čestného prohlášení té kmenové škole, protože tam není žádné vysvědčení nebo osvědčení z nějaké zahraniční školy. Rozdíl oproti té základní variantě, kdy chodí v zahraniční školy je v tom, že pokud ty zkoušky koná a rodič, chce, žádá koná zkoušky, tak potom je koná ze všech předmětů, nikoli jenom z těch vyjmenovaných, a ze všech s výjimkou předmětů volitelných. Ale zase upozornění na paragraf. Tato možnost je, je reálná pouze v případě, kdy zahraniční právní předpisy umožňují, aby ten žák, cizinec v tom daném v zahraničním státě nechodil do školy a plnil docházku individuální výukou. Například v Německu to možná je velice, velice výjimečně ve Spojených státech to je asi běžná záležitost, čili vždycky potřeba se podívat, jakým způsobem to je upraveno v příslušném právním přepisu dané země, zda se rodič pak tím nevystavuje a není v rozporu s tou danou legislativou v daném státě a zda umožňuje, aby žák nechodil do školy a vzdělávali ho rodiče i v případě cizince. Čtvrtá možnost, čtvrtá varianta paní docházky, to je případ, kdy plní sice docházku v zahraniční škole, ale ta je na území České republiky, že je to škola zřízená nějakým zahraničním subjektem, vzdělává se podle zahraničního kurikula, britské, americké, kurikulum jiného státu. Ta škola musí mít povolení ministerstva, aby tam mohli děti plnit průmnožské docházku. Co se tam zase máme na našich internetových stránkách, je to například Německá škola Praze, Parkland, Bůhalská základní škola, Japonská škola Praze a, a podobné francouzské liceum a tak, takže tyto školy jsou zřížené zahraničním subjektem, vyučuje se podle zahraničního kurikula, je to v tom příslušném jazyce, čili vyučuje se anglicky, francouzsky, německy nebo japonsky podle toho, jaká, jaký to je, jaká to je škola. A v čem je rozdíl? Rozdíl je v tom, že ty zkoušky jsou pro žáky povinné. Samozřejmě je to případ, kdy ten žák je v České republice, není zahraničí, takže ty zkoušky jsou pro něj povinné, pro všechny občany České republiky. Pátá varianta, také to byla varianta spíše výjimečná, toto je také trošku výjimečná, to je, když plní docházku v evropské škole, které jsou určeny pro vzdělávání dětí a pracovníků, dětí pracovníků institucí Evropské unie, mají vlastní kurikulum, a mají dvě z nich, mají českou sekci, Brusel a A to, co je rozdílné oproti základní variantě, je, že ta ten žák nekoná zkoušky a kmenová škola mu nevydává vysvědčení a je uznáváno to vysvědčení z té příslušné evropské školy. Zase není to situace běžná, je to pouze, jak jsem říkal, pro vzdělávání dětí pracovníků institucí Evropské unie. A poslední dva specifické případy, Gymnázium Friedricha Schillera v Pilně a francouzské liceum v Praze, které fungují na základě mezištátních dohod, mají tam zrazený český vzdělávací obsah, ten, který je předmětem zkoušek a proto ten rozdíl je v tom, že se zkoušky nekonají, žák nemusí konat zkoušky a kmenová škola vydá vysvědčení podle toho hodnocení zahraniční škoda jsou opíše na české vysvětšení bez dalších úprav. Tak, to byla šestá a poslední varianta, jak může žák plnit docházku zahraniční nebo zahraniční škole na českém území. Tak, máme tu opět časovou osu a dostáváme se k té čtvrté fázi. Kterou je pokračování v docházce v té české kmenové škole, či návrat toho žáka zpátky do České republiky a zařazení do své kmenové školy. Tady jsou tři možnosti: buď to ten žák plnil docházku v zahraničí a tu kmenovou školu měl, nebo existovala na ministerstvu, nebo, nebo to nebyla ani jedna z těchto dvou možností. Tak pokud ten žák je, má kmenovou školu a vrací se zpátky z ciziny do této kmenové školy a konal zkoušky, tak se zrazuje zpátky do ročníku a do třídy podle výsledků zkoušek v té kmenové škole. Pokud je zkoušky nekonal, tak tady se zrazuje podle, Zpět takhle, od 1. září bude změna v právních předpisech kdy od 1. září se bude zrazovat podle věku žáka a vyžaduje to zájem žáka, vzhledem k vzdělávání, tak může být zrazen o ročník níže. Doposud to bylo tak, že o tom zrození rozhodovala ředitel školy a máme připravenou na bylo která to stanoví tak, že se zrazuje podle věku a ve výjimečných případech, odůvodněných případech, o ročník níže. Je to z toho důvodu, že se stávalo, že ředitel školy zrazoval toho žáka do výrazně nižšího ročníku, než odpovídá jeho věku, kdy to potom v těch vyšších ročnících není vhodné řekněme, sociálního eh, pocitu toho žáka v té dané třídě, kdy je výrazně starší žák zrazen do třídy výrazně mladší žáků. Není to dobré ani z jedné strany. Většinou ten žák se velmi rychle adaptuje, ty rozdíly se vyrovnají a spíše tedy doporučujeme individuální přístup. A pak po srovnání těch rozdílů ten žák pokračuje ve třídě podle svého věku současně se svými vrstevníky. Tak případně, že ten žák ale byl registrovan na ministerstvu, nikoli ve své kmenové škole, kmenovou školu neměl, tak zkoušky nekoná, musí se zařazovat podle věku žáka, případně zase o roční kníže. To platí úplně stejně. Kmenová škola v takovém případě oznamuje přijetí žáka ministerstvu, abychom se vyřadili z naší evidence a už ho nevedli a bude ho vést a sledovat pouze pak jeho kmenová škola. Počet splněných let docházky se řídí vždycky věkem žáka nebo datum zahájení docházky v České republice. Neřídí se tím, kolik let plní docházku zahraničí, například když tam začíná docházka rok dříve nebo rok později, tak rozhoduje to řídí se tu vždycky českým školským zákonem. Samozřejmě i pokud ten žák registroval na ministerstvu, pak se registroval na kmenového školu, pak samozřejmě i v tomto případě může dále pokračovat ve vzdělávání v zahraničí. A třetí případ, kdy neměl ani kmenovou školu, ani nebyl registrace na ministerstvu, tak to je stejně, zřítel ho přijme a zařadí ho podle věku, případně roční kníže, ale upozorňuji, že tento stav je v rozporu s právním předpisy a neměl by správně nastat, i když, jak jsem říkal, tak občas se taková situace vyskytne. Tak, opět máme tady naše časovou osu a dostáváme se k té poslední, páté fázi a tou je ukončení docházky v kmenové škole. Zase opakuji, rok ukončení si řídí pravidly v České republice. Počítá se to od těch šesti let, pokud žák nebyl v České republice v základní škole, a či těch, 9 devět let od šestého roku věku. E, na konci, na konci deváté třídy žák získává vysvědčení, které má uvedenou doložku o získání základního vzdělání, samozřejmě pokud ten devátý ročník ukončí úspěšně, a čili jo, má splněnou docházku a má navíc získané základní vzdělání, získaný stupeň základního vzdělání. E, Podmínkou ale pro vstup na střední školu, pokud by to vzdělání nezískala náhodou, tak není není ta podmínka získat takové vzdělání, ale podmínka pro vstup na střední školu je splnění těch devíti docházky a úspěšné vykonání přijímacích zkoušek. Pokud tedy žák je, jak jsem říkal, bez té kemenové školy, tak rodiče mají povinnost dokládat plnění docházky přímo ministerstvu. Odkaz na stránku, kde jsou veškeré k tomu informace, tak je uveden v této prezentaci, která bude zveřejněna. A ty odkazy, co tady vidíte, tak jsou aktivní, či stačí jenom kliknout na tento odkaz a pstáte se na příslušnou stránku. Formula se zasílá do konce září toho školního roku, kdy ten žák by nastoupoval do prvního ročníku, nebo případně, když ta změna nastane, kdy žák se ocitne ve skmenové školy, pokud rodiče chtějí. Škola to nehlásí na ministerstvo, že do školka je to k je to změně, ale je to o povinnost povinnost odpovědnost rodičů toho žáka. Tam na takový formulář, který uvádí základní údaje o žákovi, o tom, kde se vzdělává a pak tím způsobem má dokládat ten průběh povinné školní dokázky. Tak ten průvodce, jsem říkal, byl zveřejněn v lednu tohoto roku byl odeslán do všech základních škol, které takže nemohou tvrdit, že o materiálu neví, že o tom nejsou informovány, že ho nemají, je zveřejněn jednak na stránkách ministerstva www.cz a jednak na stránce edu.cz, což je takový informační portál pro vzdělávání, kde jsou, kde jsou veřejňovány postupně všechny důležité metodické a další informační materiály. Co ještě tady dobré, dobré k tomu vědět? Samozřejmě kdykoliv se může stát, kdykoliv fázi, když je na dalenčí, tak může změnit kmenovou školu, může dostat k přestupu. To je běžná situace. A ty školy si navzájem předávají dokumentaci, rodiče se nemusí o nic starat. Všechna ta práva a povinnosti přecházejí z té původní školy na školu novou. Pozor na to, jak jsem o tom zmiňoval, přestup z té neúplné školy do úplné, to je to povinnost rodičů zajistit přestup z té školy malotřídní do pátého ročníku do té školy, která má všechny ročníky. Opět tady je zopakováno, kdy se ukončí docházka kmenové škole a pozorný potukač vidí, že tady jsou čtyři možnosti, já jsem zmiňoval pouze tři předtím. Tady přibyla ta, to přijetí na střední školu, čili i tehdy základní škola vyřazuje z evidence, protože ten žák je přijat na střední školu, což teda může být v podstatě jenom více leté gymnázium do odpovědcích ročníků, kde se ale koná přijímací škol, zkouška. To ale neznamená, že by ten žák, že by ten rodič přestal povinnost dokládat plní docházky to žáka v zahraničí. Ta povinnost trvá až po dobu splnění povinné školní docházky, což je 9 let. Kdo by chtěl ještě jinou formu toho základního přehledu, jaké jsou všechny možnosti, tak na tom odkazu, který zase je tady odnaznačen tím slovem zde, tak máme v takové tabulkové podobě uvedeny všechny možnosti, jaké, o kterých jsem zde hovořil. A jsou tam i uvedeny přesně odkazy na příslušné ustanovení právních předpisů a informace, kdo vydává vysvědčení, kdo, je ten žák získává stupeň vzdělání, komu se co dokládá. Dostane, od koho dostane učebnice a jakým způsobem pokračuje po návratu do České republiky. Tak to je asi z mé strany momentálně vše k tomu základnímu popisu všech těch možností. Děkuji za pozornost a e, pojďme na otázky a odpovědi. Tak já jsem neviděl do četu, jestli tam už něco odehrávalo, protože jsem sledoval tu prezentaci, že se na ně možná se tam podívat, ale možná už tam třeba také něco je, ale klidně pojďme buď s prostřednictvím četu, anebo přímo se přihlašte a zneste svůj dotaz. Jako dotazy nemáme, pouze odkazy, které jsem posílala v průběhu prezentace. Tak prosím, využijte jedinečné příležitosti. Dobrý den, můžu, jestli mě slyšíte? Ano, slyšíme. Dobrý den. Já se teda zeptám, jestli jsem to správně pochopila. To dítě musí být zapsaný v kmenové škole, anebo na ministerstvu, je to tak? Jedna nebo A druhá varianta. Ano, jedna nebo druhá varianta, je to, variant. B, ani to tak, jedna. ano. V případě, že není ani jedna varianta, tak je to proti, jak jste říkal, proti předpisům. Není to úplně správně. Pokud, pokud to není ani jedna varianta, tak a dítě je českým státním občanem, tak to neodpovídá tomu, co říká školský zákon, co ukázal za povinnost rodičům tohoto žáka. Mhm. A je to tedy stav rozporu se školským zákonem, ano. Pak se ještě zeptám, a co se děje v momentě, kde teda to dítě není zapsané ani v kmenové škole, ani na ministerstvu a chodí do jedné z těch škol, která je v zahraničí uznaná, česká škola v zahraničí, jak jste uváděl, těch 15 škol. Uh -huh. Když to dítě splňuje tu docházku v té české škole mimo ČR, ale není zapsan ani v kmenové, ani na ministerstvo, co se děje? Uh -huh. Tak už jenom ten fakt, že není zapsán ani na ministerstvu, ani na, ani na kmenové škole je špatně. Ale je třeba říct, že ta docházka u těm poskytovatelům, těm smluvním školám, to sama o sobě nesplňuje tu podmínku, že plní docházku zahraničí. Oni ji plní tím, že tam chodí do nějaké zahraniční školy místní a zároveň chodí teda pracovní dny obykle a jinak chodí v sobotu, případně některých státek ve středu, do té smluvní školy. A tam si vlastně plní tu českou část. Jo? Získává tam to, to české vzdělání. Takže samostatná, samost, samostatná ta škola, ten svůj poskytovatel není možný, respektive teoreticky možný by byl, pokud tam je ta individuální výuka, jo, je možná v tom státě a žák, žák tak plní dokázku individuální výukou, tak pak to spojení tam je, je možné, jo, ale sama sobě ne. Já bych ještě s dovolením doplnila. Ona je podstatné, že vy jako zákonní zástupce, jako rodič, musíte plnit tu oznamovací povinnost vůči mm. Českému státu a sdělit, že vaše dítě se vzdělává za zahraničí. A to ve školském zákoně, pokud by to bylo, pokud by to bylo hodnoceno jako přestupek a někdo by vás oznámil, tak je tam částka až do výše tisíc korun. Já se omlouvám, ještě jednou můžete zopakovat, kde se to má hlásit. Protože já konkrétně jsem se... Si... Je to oznámovací povinnost, jak říkal pan vedoucí pohořady. Oznámit buď kmenové škola, že se vaše dítě vzdělává v zahraničí, nebo ministerstvu. A pak vy to nena, vy, vy tím, pokud to neplníte, zanedbáváte péči o povinnou školní docházku, Tak je to formulováno v Dobře, dobře. děkuji. Já jsem tušila, že to to nějak je. Sama osobně jsem se setkala s přístupem na škole, že tím paní ředitelka nechtěla nic mít společného, ale vím o dalších rodičích, že je spousta rodičů v situaci, že to dítě není zapsané ani tam. Tak jsem to jenom chtěla potvrdit, ověřit. Děkuju. A to je ten důvod, proč tady ty webináře nabízíme? My už jsme jich měli několik i v první, nebo v průběhu února až řekněme června. A právě i pro rodiče v zahraničí, aby ty informace mohly získat. Mhm, Děkuju. Uhum. Tak já tady že vidím v dotaz. E, jsem učitelka z Pražské základní školy, školy češi jeho sledují z osobního zájmu. Můžete prosím vysvětlit, jak probíhají zkoušky v kmenové škole? E, jako právě řepisy nějakým způsobem to neupravují, ten vlastní průběh. Říkají z jakých předmětů, a tím pádem mohu můžu, můžu říct, že ta zkouška se koná, ten obsah je určen školním vzdělávacím programem té dané konkrétní kmenové školy, který škola poskytuje rodičům, ale ta vlastní forma není nějak určená. Může to být ústní zkouška, může to být, může mít i součást nějakou písemnou, písemnou zkoušku, písemnou část. Může to být i e, zkouška, která využívá portfolio prací žáka. Je to opravdu velmi, velmi různé. A když se teda koná, ten obsah se koná za to období, e, buď to minimálně poletí, nebo maximálně dva školní roky, zase asi je dobré srdíči probrat e, jakou mají možnost návštěvy České republiky, protože vždycky to kratší období asi je pro toho žáka, pro to dítě je jednodušší než to delší období, ale je to prostě na nich, jakým způsobem ty možnosti mají. Takže ta vlastní, vlastní podoba prostě není určená, je to spíš na té škole. Můžete se taky zeptat, prosím, když je možné, aby ta spádová škola řekla, že takové dítě nezapíše a pokud ano, tak co pak v tomto případě dělat? Spádová škola toto říct, toto říct nemůže. Mm -hmm. Ve škola je nárok na přijetí. Jediná možnost, kdyby to mohla říct, je, že bude mít už úplně naplnou kapacitu. Že, bude, že každá škola v rejstříku má maximálně počet které tam je možné vzdělávat. Pokud je ta kapacita naplněná, tak samozřejmě může říci, že už ho nepřijme, protože už ta kapacita je plná. Ale v tom případě ta obec, kde má ten člověk trvalé byliště, musí říct, která jiná škola bude pro něj spádová a která, která, má povinnost ho přijmout, pokud ten rodič chce spádovou školu. Ale jako jenom z důvodu toho, že to dítě je zahraničí, tak to není důvod pro nepřijetí ani náhodou. Vůbec to, to v úvahu. Konec konců, ono to není důvod ani pro tu nekmenovou školu, ani pro tu nespádovou školu. Jo? I, ta, I ta nespádová vlastně jako moc tu vodu pro to nepřijetí, když má volnou kapacitu, tak jako nemá. Jo? Dobře, děkuju. A tady to máme potvrzení, že se to také stalo v nějakém osobním případě, že škola odmítla celou zapsat, to je špatně. I proto, i to byl důvod, právě pro toho přípravu té metodiky a odeslání do všech škol, aby bylo jasné, že takový případ nemůže nastat. A to i argumentem pro ty rodiče, že mají možnost odkázat na nějaký materiál, který ministerstvo vydalo a kde jsou jasné odkazy do čitoučí ustanovení právních předpisů, kde ta, ty v té školy jsou jasně napsané. Já bych ještě s dovolením doplnila, pokud rodiče podají tu žádost písemně, ředitel se s tím musí vyrovnat v rámci správního řízení a pak, pak by musel zdůvodnit nebo najít zákonný důvod, proč by se rozhodl pro nepřijetí. Ano, to, to, byl i to byl vlastně ten důvod, proč jsem tam uváděl ten paragraf, že to je správní řízení u toho přijímání, protože samozřejmě je potřeba to podat oficiálně. Jo? Telefonicky se zeptat je jedna věc a druhá věc je podat žádost písemně, tím správným způsobem. Nemusí to být, ne, ne, tím nemyslím jako tu formu vlastní té žádosti o přijetí, ale, ale e, datovkou listině mé podobě originál podpis nebo, nebo e, elektronický podpis a tím se zahájí správní řízení a nastaví všechny ty procesy, kdy ředitel musí reagovat podle správního řádu a je možnost odvolání ze strany rodičů. Dobrý den, já když dovolíte, tak bych do toho ještě jednou zasáhla. Já jsem ve své bývalé třídě opravdu učím teda v Praze, ve spádové škole, je to velká škola 600 dětí a měla jsem v bývalé škole nebo v bývalé třídě dvě děti, které byly takhle v zahraničí, v současné třídě mám tři děti a jediný problém je v tom, komunikujte s těmi učiteli. Ano, pokud ti rodiče s těmi učiteli samozřejmě komunikují, tak v tom není problém a třeba u nás ve škole vůbec není problém s tím, aby teda děti byly v zahraničních školách a případně teda měly potom nějaké ty zkoušky. Zase ta zkouška většinou probíhá v jakési minimální komisi, třídní učitel plus nějaká kolegyně a snažíme se dětem zajistit příjemné prostředí, ne vždy ty děti jsou schopné nastartovat tu češtinu zpátky, protože samozřejmě ta cizina je ovlivňuje, ale výsledku není potřeba se bát a určitě hlavně, ať ty rodiče prostě komunikují s tou školou. Děkuji. Děkujeme za doplnění z praxe. Tady dotaz, četu jestli bude v pozici prezentace. Ano, my tu prezentaci poskytneme pořadatelům a uh, oni pak někde zveřejní na, na místě, na webu té konference. Čili ty odkazy, o kterých jsem se zmiňoval, tak jsou aktivní, takže je možné přímo kliknout v prezentaci na odkaz, odkaz a budete přesně na danou stránku, kde jsou tomu ty informace. Děkujeme za pozitivní zpětnou vazbu v chatu. se pejte dál, není problém. Pokud vás nenapadají teď žádné dotazy, tak nám je můžete poslat na e-mail. Asi dotazy, dotazy asi už jsou vyčerpány, tak teď předávám slovo zpátky do studia. <laughs> <laughs> tak já přebírám slovo. <laughs> tak já bych vám moc chtěla poděkovat za vyčerpávající prezentaci. Měli jste to moc hezky připravené a srozumitelně řečeno. Děkuji všem zúčastněným a děkuji taky tady panu Pohřelému a paní Burtkové za odpovídání v diskuzi a za možnost dalších dotazů do e-mailu, co paní Burtková poslala do chatu. Jo, se s vámi rozloučím a děkuji moc a mějte se moc hezky. A s A